Tam možná mě teď spontánně mě napadla jedna věc, se samozřejmě ta touha předat a upřednostnit to předání před tím prodejem je strašně velká. Ale je potřeba, aby prodávající se často uvědomil, nebo ten předávající, aby si uvědomil, co vlastně tím může způsobit. Kromě toho, že může způsobit trauma těm, kterým to předává těm rodinným příslušníkům. Tak samozřejmě může způsobit i to, že třeba prostě předá špatně. A ta, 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 ta firma nepřežije. Dokonce jsou, jsou krásné. Statistiky, které říkají, že tu druhou generaci přežije pouze třetina firem. A když půjdeme dál do dalších generací, tak vlastně zjistíme, tuším asi ve čtvrté nebo páté generaci, že přežijou asi 3% těch firem z té, z té první generace. Takže to, to což říká, v zásadě téměř to odrazuje od toho předávání. Ale současně to automaticky říká, že tomu předávání já musím věnovat péči. V zásadě my jsme se tady, bavili jsme se o prodeji firm. Říkali jsme, že je potřeba se připravit na ten prodej té firmy. A u toho předávání já často mívám pocit, že to předávání majitelé jsou, jsou ochotní malinko víc podcenit. To znamená, že tu přípravu tam nedají. A s tou neblahou statistikou se pak samozřejmě můžou velice jednoduše zařadit do těch 97% neúspěšných, respektive těch dvou třetí neúspěšných hned v té druhé generace. Takže jestli při prodeji firmy platí připravit se, připravit se, tak u toho předávání to znamená připravovat se velmi dobře, velmi systematicky. A tady mám, většinou máme poměrně komfort toho, že, se na tom, že, že nejsme tlačení časem, že, že, můžeme, když si řekneme, nevyšlo to tenhle rok, tak prostě to dokončíme, to předávání příští rok. A říkám, to předávání skutečně může trvat léta.